Hosta radiožurnálu dnes netřeba představovat. U druhého mikrofonu ve studiu sedí herec Miroslav Táborský. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. Hru Blázinec, autora a režiséra Jaroslava Gilara, hrajete od loňského roku. Je to premiéra grotesky, kde se vlastně vlády nad světem zmocní blázně z psychiatrického ústavu. Já mám jako někdy pocit, že už se to blíží z toho, co se děje kolem nás. Jak to tedy podle Gilara jednou bude? Tak ono to není jenom podle Gilara, on to napsal podle Edgara Allana Poea, podle dvou povídek, ta jedna z nich teda se odehrává v Blázinci, ta hlavní. No, já tam mám jednu takovou větu, na kterou se vždycky těším, a ta je od Edgara Allana Poea a zní: dejte šílencům svět do ruky a oni přestanou šílet. No jo, ale 15 rolí v One Man Show, kde vlastně hrajete úplně sám. Já si umím představit těch 15 oddělených typů. No jo, ale oni tam spolu mluví. A dokonce mluví i jako najednou ve větším množství. Jak se to dělá? V jednu chvíli jich mluví asi 6 nebo 7 dohromady, se tak střídají na scéně. A jak to uhrajete? No, to jsem si dlouho taky říkal. No. Když mi to Jaroslav přines ten scénář, tak mně přišel, že je nehratelný pro jednoho člověka. A on mi tvrdil, že já to zvládnu. No a našli jsme klíč, to pomocí různých, každou tu postavu zastupuje některá rekvizita, a nebo klobouk, nebo něco takového. A ono je to takovej tělocvik, jak to střídat, kdy to vzít do ruky. A mě na tom baví to, že vlastně, když hraju jednu postavu, která má klobouk, a jinou třeba, která má něco v ruce, třeba vějíř, tak myslet na to, že už během té poslední věty musím ten vějíř vzít do ruky, abych si druhou rukou sundal klobouk a změnil se rychle v tu druhou postavu. A to je taková zvláštní hra, trochu i loutkového divadla v tom je. A mě to teda hrozně baví. A to musí být psychicky hrozně náročné, prostě převlékat tolik postav v jednu chvíli vlastně. A nezbláznit se z toho sám, ne? No, já říkám, že celý ten Blázinec, a ono i to samotné hraní je trošku bláznivý, já tomu říkám, že to trošku naopak taková duševní očista, že je to stejný, jako když se diváci rádi dívají na detektivky a na horory, jakože se jako chtějí bát, protože se tím trochu zbavují vlastního strachu. Tak já říkám, že se tím zbavujeme vlastního bláznění. A ono je to trošku horor, ne? Tak je to Edgar Allan Poe, otec hororu a zvrácenosti a šílenosti, tak trochu jo, trochu se tam diváci i leknou, myslím. Blázinec jste hrál i v Dlouhé divadle, je to tak? Nebo ne? Blázinec je zájezdovka. Ne, to mám jakoby bokem. Uh-huh. A v Dlouhé jste skončil? Po 20 letech. 20 let jsem byl v angažmá, ale skončil jsem ten vztah pracovně právní, zaměstnanecký. Jste volná noha, nejste zaměstnanec. Takže jsem na volné noze, protože už mám tolik jiných představení mimo to divadlo, že to nejde skloubit dohromady, aniž by člověk byl na té volné noze, ale jinak v Dlouhé mám 4 představení, která tam hraju, a myslím, že budu ještě dlouho hrát, takže to není tak úplně... Ono to v Dlouhé trošku podle repertoáru vypadá, že jste expertem adrenalinových sportů, protože s Janem Vondráčkem a Martinem Matějkou excelujete v představení, kde během 120 minut se hrajete všech 37 her a 154 sonetů od Williama Shakespeara, což mi připadá, že se nedá. No, tak to musíte vidět. Tak kde je ten klíč, v čem je to kouzlo té shakespearovské smršti? Tak oni si to vymysleli 3 americký herci. Hráli to 15 let v Londýně a teprve potom pustili práva. Oni už prý takhle udělali i Hvězdní války, Bibli a americký dějiny. Tak na tu Bibli, na tu bych se dost přišla podívat. To mě nějaký zajímalo. Ale my jsme to trošku posunuli ještě. S tím přišel dnes už bohužel tedy nežijící režisér Honza Borna, přišel s takovým nápadem tu hru ještě jakoby upgradeovat, v tom smyslu, že
takovej bažant na víně je dobrý jídlo, ale kdo má čas se s tím obírat, tak to umeleme, dáme to do housky a můžeme to sníst rychle. A stejným způsobem vlastně přistoupil k tomu Shakespeareovi, že je to dobrý to znát, ale kdo má čas a peníze na toto všechno přečíst a vidět na divadle. A na tom principu je ta hra postavená, takže celá probíhá jako závody, aby se to stihlo. 407 gramů hrabala v témže divadle, to jsou taky závody. Ne, to je spíš takové veselější, poetičtější povídání, takové hrabalovské pábení to je. A 407 gramů se to jmenuje, protože tolik přesně váží scénář. My jsme hledali, jak to pojmenovat. Původní verze se jmenovala Z perliček na dně, ale to nám přišlo příliš obyčejné a nakonec se našlo tohleto. To mně přijde docela zábavný. No, jsou to takové zábavné úkroky, které se sice dějí v divadle, ale jsou mimo intence toho klasického divadla. Co vás na tom baví? Teď jsme zmínili tři hry, které jsou dost hravé, možná i trošičku neotřelé, extrémní, nevím, jaký přídavek k tomu dát. Tak mě baví divadlo v principu. Tohle to jsou všechno hravé věci a jsou postavený hodně na herecký práci a na slově, o tom, jak se s ním zachází. A tak to vlastně je blízko tomu, co mě baví. A pokud jde o klasičtější přístup k práci, tak potom se mi vlastně ale taky trochu stýskalo a to jsem si třeba vynahradil v listopadu premiérou v divadle v Řeznické. K tomu se ještě dostaneme. Pojďme ještě u těch neklasických postupů se na chviličku zdržet. Vy jste první herec s diplomem z DAMU, který hraje v divadle Járy Cimrmana. Musí být hrozná podsta. Vy jste řekl, že už vlastně opadl stres, který jste měl, když jste naskočil v alternaci Zdeňka Svěráka do hry, která už se hraje x let. Jaký stres v takovém případě herec má? No, velký, protože za prvý to divadlo je fenomén sám o sobě a přijít tam jakoby zvenku není úplně jakoby jednoduchá pozice. Navíc všichni, že ho zdůrazňovali, že opravdu tam nikdy profesionálního herce neměli, i když já tvrdím, že oni jsou velký profíci. Se báli, že jim tam zatáhnete nějaké profesionální manie? Ne, mana, ale to lípy se nevzdám. No, to snad nehrozilo. Akorát mě vždycky upozorňovali, že mám moc školený hlas, že mluvím moc na hlas. Takže mám trochu ubrat. To jsme taky nějak vyřešili. Máte signál prý nějaký? Je to pravda? No, to zavedl Jaroslav Weigl. Když měl pocit, že jsem moc nahlas, tak si začal tahat za ucho, tak jako děda vševěda. A když jsem nepochopil včas, tak na mě třeba i trošku syknu. Takže to já si už teď dávám pozor, to už dlouho nebylo. Ale je to hrozná pro mě zábava s nima hrát a dělá mi to obrovskou radost. A teď mi dopřáli teda ještě jednu roli, ve který už si zahraju se Zdeňkem Svěrákem, protože hraju doktora Vypicha v Záskoku. Zahrajete se samotným Prácheňským. A samotný Prácheňský není alternovaný. Jaký je ten věkový rozdíl mezi vámi a ostatními členy souboru? To si tak zhruba umíme představit. Ale je to pro vás inspirace nebo znamená to pro vás něco, když vlastně vidíte ty chlapy ve věku 70, 80 plus? No, znamená to, že že mám přestat fňukat, když mě něco bolí. Že to asi není vůbec nic proti tomu, co třeba musí překonat oni, když jdou na jeviště. A zároveň tu inspiraci a potvrzení toho, že dokud si chlap hraje, tak za prvý nezlobí a za druhý asi nestárne. Protože já mám pocit, že je to úžasně udržuje v kondici a mají v takové radosti ze života. Já myslím, že oni to tak taky vnímají a proto to dělají v tomhle věku.
Máte nějaké v tomhle ohledu třeba i vzory, jako že si člověk v průběhu věku, jak stárne, si říká takhle ano, takhle ano, takhle ne a tohle už v žádném případě ne? No tak já si vybírám z každého trochu, ale zrovna teda tihle pánové, ale to je část souboru, kterým já říkám otcové zakladatelé, jo? Těm je přes těch 80 a tak ty jsou pro mě jeden velký vzor. Jednak jsou to hrozně vzdělaný lidi, chytrý lidi, hraví lidi a já se mezi ně vždycky hrozně těším. Vy jste i hercem svěrákových filmů, dokonce i v Kuky se vrací jste se objevili, když jenom jako hlas, koho hrajete ve filmu Po straništi bos? No, to je malinkatá role, je to zahradník Košťal, ale je to role, o kterou jsem si v podstatě i řekl. Jak to? No, protože já jsem považoval vždycky za štěstí ve své práci, ve svém životě, že od Kolji jsem vlastně se ocitl ve všech zrealizovaných scénářích Zdeňka Svěráka. Tmavomodrém světě si vás vrátil, ale to všude, no. Tmavomodrý svět, vrátil, ale mezi tím třeba Lotrando a Zubejda, to nedělal Honza Svěrák, dělal to Karel Smiček. A pak třeba i v tom Kukim jsem se objevil aspoň hlasem, ve Třech bratrech taky, aspoň toho doktora. A teď jsem musíte, se potkal jsem se s Honzou a říkal jsem, hele, co bude, porušíme tradici? A on říkal, no já tam pro tebe nic nemám. A pak říkal, no snad já něco najdu, no tak aspoň toho zahradníka. Já jsem říkal, tam neřeším velikost a význam role. Já jsem rád, že u toho můžu bejt, protože ty Zdeňkovy scénáře jsou krásný a vznikají z toho nádherný filmy, které se opakujou leta a mají v sobě něco, čím je právě podle mě Zdeněk Svěrák jedinečný. Je v tom lidskost, laskavost. Já říkám, že neumí napsat zápornou figuru, protože někteří kolegové, když hrali nějaký padouchy, tak se setkali s různými negativními reakcemi tu v mlíkárně, v hospodě nebo tak. A já, když jsem natočil kapitána Novotního v Kolijovi, tak si pamatuju, že jsem přišel do vinárny si pro víno, kam jsme si chodili a ozvalo se, a milej zlatej, tak co to bude, Chardonnay nebo Veltlín? Milej zlatej. Milej zlatej. Daniela píše, kromě toho, že jste skvělý herec a sympatický člověk, tady jsou hezké komplimenty, tak zmiňuje pokračování cyklu o klenotech naší vlasti a píše, zajímalo by mě, zda i v soukromí holdujete domácí turistice, které místo je vaše oblíbené a jestli vás při poznávání míst tohohle cyklu něco překvapilo, co jste neznal? No, to je několik otázek v jednom. Tak domácí turistice holduji, leč omezeně, protože mám málo času, ale pravda je, že se k jakési turistice dostávám díky své profesi, protože se buď točí na různých místech, nebo jezdím s divadlem a když je to místo zajímavé, tak se snažím si ho i prohlédnout. Trochu mě v cestování omezuje to, že jsem se před lety přiženil k chalupě na Šumavě a když je volno, tak je potřeba na ní zajet a trochu sekat trávu a starat se o ní, ale zase se vám to vrátí v něčem jiném. A to překvapení? Prosím? To překvapení z těch míst, překvapení, které jste teď točili? No, ta druhá série Národních klenotů je hrozně bizarní. Tam jsou velmi rozdílné typy památek. Je tam třeba na jedné straně Karlštejn, ale je tam třeba taky industriální komplex v Ostravě, včetně dolů a těch hutních záležitostí. Takže to bylo jeden zvláštní zážitek za druhým, včetně toho, že mě kluci strkali do letadla historického, lítal jsem nad Terezínem, v balónu jsem lítal nad Troskama. To je nádhera, ne? V Ostravě jsme sfárali do 700 metrů, v Jáchymově do 500, koupal jsem se tam v radonové vodě u pramene, takže to bylo
jako jeden zážitek a jedno překvapení za druhým. Mm-hmm. No, některá ta místa, podle mého názoru, když jsem se dívala, kde všude jste byli, jsou na zpracování poněkud obtížnější, protože budou asi těžko uchopitelná. Velká Morava, po které dnes bylo skoro nic, to jsem si říkala, no to by mě zajímalo, co uvidím, jak to udělali. No, to já taky. Počkejte, ale vy jste to natáčel. No, já jsem to natáčel, ale já to moderoval, že jo, točili to ty za kamerou a to byl díl, který byl asi největším oříškem dostat do obrazu něco, co téměř není vidět. Ale myslím si, že na to režisér Otto Kalus našel klíč a moc se na ten díl těším. Já myslím, že opravdu každý ten díl je něčím zvláštní a je to o tom, mě někdo říká, jakože moderátor a osvědčil a takový. Já říkám ne, my jsme se už u první série Klenotů pokoušeli vyprávět příběh. Příběh toho místa, té památky, takže já se snažím být spíše vypravěčem toho příběhu. A Velká Morava má v sobě velký příběh. Mm-hmm. Ta první série klenotů, to byly klenoty zapsané na seznamu UNESCO. Mm-hmm. Teď je to klíč jaký? To jsou aspiranti na seznam UNESCO? Ano, ano, on existuje na Ministerstvu kultury, takzvaný indikativní seznam památek, těch 16, které jsou jaksi preferovány k zápisu na seznam UNESCO. Točili jste převážně v hezkém počasí, i když třeba ještě byl výjimkou, jak jste mi řekl. Měl jste sebou kolo? Ne, ne, ne. Na to nebyl čas. Pořád ještě jezdíte závody horských kol? Ne, no, tak já bych to tak nedramatizoval. Ty závody jsou 3-4 do roka. Nechal jsem se před pár lety vyhecovat kamarády z vinařství Lahofr, kteří pořádají jeden díl seriálu Autor Marathon Cup, abych si to zkusil zajet. No a mě to tak strašně bolelo, že jsem se na sebe rozlobil a říkal jsem, že příště musím líp. No a ona je to taková motivace, když víte, že máte jet nějaký, ale jinak jsem normální hobík, kterých jsou 10 000, ale když máte jet ty závody, tak trochu víc trénujete. Nechcete, aby to tak bolelo. Nechcete být poslední. Že? Nechcete být poslední, nechcete, aby to tak bolelo a chcete být lepší než v loni. A když třeba někdo se s vámi na těch závodech nepotkává pravidelně a teď vás vidí na tom startu vedle sebe a váš obličej prostě, tam se nedá předstírat, že jste někdo jiný. S jakými pohledy nebo s jakými reakcemi se od toho klubu těch cyklistů setkáváte? Oni to moc neřešej. Oni jsou tak jako rádi, že jsem tam. Je, na, je náš, jede jako s námi. Vozve se takový, vy taky jedete, jo, nebo tuhle jsem stoupl v očích svých teda na jedný rovince. Já se vždycky rozjíždím až v druhé polovině závodu. Já se začátku bojím to napálit, abych vydržel. A pak jsem tak jako někoho předjížděl v docela vysokým tempu na jedný rovince a on se tak na mě podíval, říkal, teda to jsem nečekal, že budete takovej fofrník. Jsem si připadal dobrý v tu chvíli. Člověk musí mít radost, když vlastně ve věku po 50 jeho výkonnost na kole stoupá, ne? Trénujete hodně. Ale tak jako na hrazově není to tak dramatický. Chtěl bych víc, bych víc, ale třeba v loni zrovna i třeba kvůli těm klenotům toho času tolik nebylo. To zabralo opravdu hodně času, to natáčení, ale i tak se mi podařilo za ten rok najezdit skoro 3 000 kilometrů, což není úplně málo, ale není to zas tak, jako, že bych se mohl srovnávat s nějakýma závodníkama, ale já už jsem si zvykl, že třeba jezdím i na zkoušky do divadla, na představení. No a to najednou člověk ujede 15 kilometrů a zpátky 15 a už má 30 a už to naskakuje a hlavně se jakoby i na tom jevišti se ukazuje ta zvětšená kondice, takže mě to takhle se vrací, líp se mi hraje. Mm. Jaké to je, když vás na těch hobby závodech předjede holka? No, záleží na tom, kolik jí je. Jak vypadá? Vždycky člověk jako má zvýšenou motivaci, když vidí tento pěkný tvar před sebou, tak se za ním rozjede, pak zjistí, že třeba nemůže, ale to nemusí být na závodech. Tuhle mě předjela na cyklostezce holka, seděla na tom teda jak na traktoru, vypadalo to příšerně a předjela mě a mě trvalo
dvě křižovatky se semaforama, než jsem pochopil, že ona má to horský kolo, co v něm je elektromotor. Takže já byl uštvaný. Jste se trošku vytrápil. Pak jsem pochopil. No. Nejdřív jsem to sváděl na to, že je hodně mladá. Miroslav Táborský je hostem Radiožurnálu a také se ho ptáte. Jana píše, a není sama na Zdivočelou zemi, se ptá asi 7 posluchačů. Vaše role žabáka ve Zdivočelé zemi je úžasná. Jak to udělat? Jak se stělesnit ze zlem, takže to působí tak věrohodně a tak dokonale? Z vaší pomstychtivosti šla hrůza. No, tak já jsem herec, mě baví hrát a baví mě změnit se v tu postavu. Já jsem ten typ herce, který se rád přemění, ne, že by tu postavu přitahoval víc k sobě. A tohle byl ten případ a ta postava byla skvěle napsaná. On ji napsal bohužel sám život, protože pan Stránský napsal tu roli opravdu podle skutečné postavy a napsal ji tak dobře a tak skvěle to režíroval Hynek Bočan, že já to považuji za jednu z nejhezčích prací, který jsem v životě měl ve filmu a v televizi a tak je to jako s tím se člověk nestotožní, musí to hrát, ale já jsem to hrál s tím, že je hodně potřeba takovýhle věci natočit a hrát a udělat je co nejlíp. Já mám takový pocit, že ti záporáci od vás v posledních letech úplně odpadli. To je vaším přičiněním nebo, ne. Nebo čím to je? Co se stalo? Já nevím. Mně říkal profesor Spáčil na divadelní fakultě, že můj čas přijde ve 40. Že jsem ten typ. A je fakt, že do 40 jsem hrál, jsem tomu na začátku říkal, jsem měl období blbců, hrál jsem blbce, pak přišly série PT Páků, to byly 3 filmy odehrávající se mezi PT Páky, a pak byly Padouši. A vlastně v těch 40 jsem hrál, to byl ve Španělsku film, ve kterým jsem hrál vlastně největší do té doby kladnou roli a Španělé to vysvětlovali tím, že oni všichni vedle mě vypadají jako Padouši, protože jsou malí, černý a jak oni říkají, máme chlupy i na jazyku. A za to jste dostal Gojovu cenu. No, to jsem až nechtěl takhle tím směrem, ale jako by se tím malinko změnilo, protože v zápětí pak přišel velmi brzo seriál Místo nahoře režiséra Karla Smička a tam už jsem hrál dobráka a tak nějak mě to od té doby začalo víc potkávat. Miroslav Táborský, herec, je hostem Radiožurnálu. Mohli jsme přidat ještě amatérský cyklista, mohli jsme přidat i loutko herec, k tomu to jsme se bohužel nedostali, ale já k tomu přidávám ještě režisér, protože na sklonku listopadu 2016 jste v divadle v Řeznické režíroval v premiéře hru Odvolání. Co to, že takovýhle pokus režijní? Čím vás to odvolání tak vzalo, že jste se rozhodl, že to uděláte? No, já jsem to tak dostal nabídnuto od ředitelky Ivety Srbové a váhal jsem. Ale celou kariéru mi někdo říká, že mám trochu sklony k režírování a že bych to měl zkusit. Já jsem vždycky říkal, že mým hlavním cílem a mojí snahou je hrát, ale pravda je, že já se vždycky trápím, když to divadlo nemůže být jakoby spolupráce těch všech složek, to i mezi herci tak jsem si říkal, že tahle hra je vlastně dialogem dvou chlapů, staršího a mladýho, a že vlastně je to něco, co stejně se pokouším dělat. Tou spoluprací dojít k tomu, aby ten dialog byl co nejlepší, aby měl rytmus, aby fungoval, aby měl oblouk. A tak jsem to tak jako i bral a schválně jsem kolegu Filipa Cíla provokoval a říkal jsem, když s něčím nebudeš souhlasit, oponuj mi, pojď se mnou hádat, pojďme to vychytat společně.
protože v tom je kouzlo celý té hry a nedají se tam vymýšlet nějaký velký režijní eskapády. Řeznická je malý intimní prostor, kde nejsou ani prostředky, ani místo na velký dekorace a musí to uhrát ti dva herci. A do toho jsem, doufám, uložil podstatnou část veškeré práce a zatím zdá se, se to vrací a užíváme si to a právě, že mě baví to, že na sebe slyšíme, že si umíme vzájemně jakoby naslouchat a odpovídat. O čem si ten starý s tím mladým povídají? No, zjednodušeně řečeno o pravdě. Ta hra je, odehrává se v církevním prostředí, ten starší je farář a ten mladší je seminarista, ale to prostředí není důležitý tolik pro ten samotný příběh, který by se mohl odehrát kdekoliv. A je to o tom, jak já říkám, že přicházíme na svět, jsme trochu nepopsaný list a setkáváme se s pojmem pravda a v určitým věku máme pocit, že ji můžeme říkat kdykoliv, kdekoliv. Pak přijdeme do věku, kdy jako už víme, že ji nemůžeme, že to není vhodné a že to taky třeba není výhodné říkat pravdu kdykoliv a kdekoliv. No a pak se třeba začneme i bát tu pravdu říkat za určitých okolností. No a pak nás třeba život postaví do situace, kdy tu pravdu buď řekneme nebo neřekneme a podle toho si po zbytek života sami sebe vážíme nebo nevážíme. A to je všechno, o čem je ta hra. Odvolání v Řeznické. Herec Miroslav Táborský byl dnes hostem Radiožurnálu. Děkuji, že jste si na nás udělal čas. Děkuji za váš úsměv. Potěšil řadu posluchačů, alespoň o tom píší. Ať se vám, Mirku, daří. Díky. To jsem rád vám taky a všem posluchačům. Lucie Výborná od mikrofonu přeje krátce před 10. hodinou pěkný den, ať se daří i vám.